Téměř 40 studentů jak denního, tak dálkového studia Obchodní akademie Praha si přišlo na Staroměstskou radnici převzít svá maturitní vysvědčení a nejen pro ně byla tato slavnostní chvíle premiérou. Já jsem shodou okolností minulý týden slavil 20 let od své vlastní maturity, takže je to takový symbolický. Já jsem tady dělal spoustu slavnostních příležitostí, většinou jsou to svatby, vítání občanků, nematriční obřady, jako jsou zlaté, platinové svatby, ale tohle bylo pro mě, musím říct, poprvé. Vzpomínat na letošní maturanty jako na pilné studenty bude určitě mimo učitelů také ředitelka školy. Vždycky se pamatuje ty třídy, které jsou něčím zvláštní, a to byla zrovna ta letošní, ta třída toho denního studia, protože tam byli strašně šikovní studenti a výborně studovali, takže ty si určitě budu pamatovat na dlouho. Pro mě byly přípravy asi úplně než pro ostatní, protože já jsem týden před tím, než jsem se chtěl začít učit, zjistil, že mám mononukleózu, takže v začátku jsem spíš jenom poslouchal, když mě někdo přečítal, co bude třeba v češtině, v managementu. 3 týdny před maturitou jsem se učil fakt jako drillově, že prostě jsem to hodně hrotil. Těch posledních 14 dní nějaký ten svaťák, to bylo asi nejhorší, to bylo jako učení skoro celý den. Zástupce radnice na sobě při své premiéře nedal nervozitu znát. Před 20 lety u maturity byla ale situace malinko jiná. Těsně před závěrem už ta nervozita byla poměrně velká a byl jsem o tom strašně rád, že to mám za sebou. Všem maturantům, nejen těm ze Satalické obchodní akademie Praha, gratulujeme a přejeme v dalším životě hodně štěstí. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.